Zdar, já jsem Tix a vítám tě u dalšího videjka. Dneska to je druhý díl ze hry Mafie 2. Naposledy jsme skončili v tunírně, kde jsme si tunili nějaký autíčko. A nebudu to dál obkecávat a jdeme na to. Takže jo, ještě bych vám chtěl strašně moc poděkovat za 8 lajků na minulém videu. Moc si toho vážím a už se nám načítá hra. Představíme Mikeu Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. Takže jo, máme tady tohle z toho autíčko. Ten chlap autodíl. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. A máme dojet na nějaký ten kšeftík, co nám teďka řekl Joey. Takže jo, jsme tady. Jsme skoro v cíli. A teď tady má, aha. Takže jsme na nějakém vrakovišti očividně. A hele, koho to sem čerti nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si smohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to, začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemá. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o motovce, kterou tady vedu. Jo. Jsi normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstva vůbec dostanu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé, pár lidí se náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrčerný hub, byl bych tam jako pes na voko. No hele, dám tě za tu káru $350, to se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na, Vito, vem si tohle, jen tak kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. OK, takže teďka budeme střílet, očividně. A máme prostřelit pneumatiky u auta. Co je, až se trefil? A jdu blíž. No a najednou jsem se trefil, OK. Jako, zdá se mi, že se... Umí docela střílet. No, dobrý. Zkus zasáhnout nádrž. OK. Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jdi do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. OK, takže máme s Joeym někam pryč. Můžeme si vzít jiný auto, aby jsme se ho nerozbili? Asi ne, co? OK, takže náš první kšeftík. Jdeme krát z autíčka. Kudy jsme přijeli a jít na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Jinak se vám omlouvám, že nepůjde slyšet žádná písnička nebo tak, jako ze hry. Protože si na to nárokují autorská práva, takže v prvním díle jsem měl s tím problémy. Jako v tom videu, z toho videa.
Takže teďka už to bude bez toho rádia a tak, takže se na to omlouvám, ale doufám, že tam dám nějakou dobrou písničku na pozadí. Dělám si prdel, po prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže následuje bychle jedoucí auto. Ne, rozumím. Ach jo. Takže jo, jsme tady. Tady ten, kde zaparkujeme, aha. Tamhle ta bežová kraxna, dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. OK. Takže předpokládám, že to máme přelézt. Omlouvám se, jestli slyšíte myš, ale prostě nevím jak to dát pryč ze záznamu, sorry. Sakra. Ty zpomalené záběry jsou úplně mega. Tak jo, teď se vezmeme zbraň pro jistotu. Aha. A sakra. Hej, co to děláš, zmrde? Hej, co to děláš, zmrde? OK. Kde jste? Nice. OK, asi to je všecko. Wow, jeden zámek, to je hustý, no. A je. Máme postřed nebo ujet? Asi ujet, že? Sakra, kam mám jet? OK, takže auto jsme, doufám, že úspěšně ukradli. A teďka musíme dojet do cíle a asi to auto dovést v co nejlepším stavu, takže doufám, že se mi to povede. Protože to řízení tady je úplně strašný. Aha, za náma jede nějaký týpek. Oh shit, tak to abych zrychlil. Lol, ten klaxon je úplně mega. Jeď. No jasný. Dohání nás to. Ale to zvládnem. Tak jo, tohle to jsme úspěšně zvládli. A měl by nám za to dát 400. Mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávaj, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolik že jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšek. To si píš, Mike. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. OK, takže máme 300. Jsem unavený. Kam máme jet? Aha, tady mám. Sakra. Je. To zřízení je strašně blbý na tom sněhu. Teď jdeme vlastně kam? K Joeymu domů, ne? Jo.
chtěl by to opravit si auto, akorát že co vím, tak je to drahý, takže to zatím dělat nebudem. Však jsem nejel rychle, hoší. Doufám, že to půjde. Jo, prosím, zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. Wow, ona jenom zmizeli, ne? Jasné. OK, to by bylo. Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. OK, kde je lednička? Aha, tady asi ne. Vezmi si něco z ledničky. Aha. OK, tak co si dáme? Dáme si tohle. Sandwich, nebo co to bylo. A dáme si ještě pití. Tohle třeba. OK. Aha, můžeme jít spát. OK, dobře. Tak jo, je tady další den. Jsme ve třetí kapitole. Nepřítel státu, tuším, že. A teď vlastně jsme se vyspali a zvoní na mobil. To by mě zajímalo, kdo to je. Joe v Palác potěšení, u telefonu, Vito. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito. Hodně štěstí, jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. Aha. Takže půjdeme asi k panovi Papalardovi. A co jsem tak zatím pochopil, tak to asi nebude úplně dobrý člověk. Takže jo. Jdeme za panem Papalardem. Šmíráku. Zdravíčko. Co se děje? V rádiu nehrajou nic dobrýho? Starej se o svých, chlapče. To je šmírák. Taky slyšíte ty zvuky? Aha. To jsou dobří sousedé docela. Tak jo, asi si vezmeme jiný auto, protože nechci si ho rozbít a oprava stojí hodně. Takže asi si vypůjčíme auto ze silnice. Aha, toto asi ne, pro jistotu. Co třeba, aha, co třeba tohle. Stůj, babičko. Ježíš, chudák. Sorry. Aha, já jsem ukradl auto, za mnou policajti nic neřekli. Dobře, no. Co to je za klaxon? Poslouchejte. Ježíš, co to je? Taká stará herka. Lol. Drift pěkně. Wow. Takže jo, jsme tady. Teda... tuším, že jsme tady. Tady by to už mělo být.
Pojedeme bránou pěkně na pána. OK. Máme jít asi po schodech, tuším, že... Jo, máme. Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech, pojď za mnou. Aha, takže budeme tady zahat bedny? Jako to ten kšeftík s těma autama byl lepší. Máme jít za Stevem, tak za ním půjdeme a uvidíme, no. No, to jsou ty bedny. Zmadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ, nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ti to netrvá celý den. Dobře, no, takže budeme tady odnášet bedny, jestli to chápu správně, do nákladňáku a dostaneme za to jenom 10 babek. Dveře jsou otevřené, až budeš mít dost, jdi pryč. Aha, takže se na to mám vykašlat, jo. OK, kašlu na to. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strach. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat. Říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Aha, nečekaný zvrat. Takže jdeme zpátky nahoru. Já už jsem si, že se to vykašleme a že budeme krát z auta, ale očividně ne. Steven nám teďka slíbil lepší kšefty. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatrasený ženský, všechny jsou stejný, co Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se svlákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě? Odborovej předák, šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady.
Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar Joe, tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Takže jo, takže... OK, teď z nás bude vymahač. Sakra. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Díky za spolupráci. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Davaj, davaj. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště zkus zaplatit včas, jo? Chudáci, jak se obojijou, ne? Tak prostě jasně, jasně, já ti to dám, pojď. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Na co si tady hraješ? A je. Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do ajzlu, než ti jednu natáhnu. OK. Tak se jdem být, ty vogo, to nějaký dobrý. Tady máš ty prachy. Jsme ho přesvědčili. Díky, kámo. A je. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Dáme mu sadu. Bum. Pojď. O, to je hustý. I slow motion úplně. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? OK, tak se všichni rozejdeme, jo. Není nic k vidění. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzý. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle.
A jo, Vito. Málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Fredimu. OK, takže teď bych to už ukončil, protože už teďka to bude mít přes 30 minut. Takže děkuji, že jste se dívali, rozhodně budu rád, když dáte palec nahoru, subscribe, už jich máme 400, a nebo sdílení, já se s váma zatím loučím a čau.